touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Adorous Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem CHCI Black Edition. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka ze série Jak na devítky. Dneska se podíváme na Objekta 84. Já se v první řadě omlouvám, že to videjko jako ta trvalo, ten, který už mám odježděný uh, několik dní. Vy, co mě sledujete na Instagramu, případně jste byli na včerejším streamu, tak víte, že se mi stala taková nemilá patálie a to, že jsem tady to video natáčel už, už včera, a po 31 minutách a 50 vteřinách natáčení, kde jsem to natáčení vypl a měl jsem radost, jak jsem vám ukázal replay a řekl všechno, co jsem o tom tanku chtěl, tak jsem si všiml, že jsem měl celou dobu mutedly mikrofon v OBSku. Takže krásných 32 minut webky, zvuku ze hry a já, který dělá. No, takže já jsem už fakt včera neměl energii a náladu to natáčet znova, takže si to natočíme znova dneska a dneska teda to videjko už snad nějak Mike jede, hra jede, všechno jede, všechno by mělo být ready. Objekt 84, čtvrtý z pěti devítkových lightů, má, jsem se rozhodl tady tu sérii začít. Už jste viděli videjko na uh, Vykrse, VZ, to Baťáka, teďka Objekt 84. A na streamu teďka hraju devítkou raketu, kterou uvidíme, uh, na kterou se podíváme za pár dní. K Objektu 84. Je to je to zajímavý stroj. <coughs> uh, kdybych to měl nějak porovnat s těma ostatníma uh, devítko, devítkovými lightama, který jsem hrál, tak je to takovej asi lepší průměr. Uh, nevyrovná se za mě podle mě devítkovýmu Vykrsovi. Ale zase je třeba lepší než, uh, než devítkový bat. K tomu stroj. Uh, nějaký nejdůležitější vlastnosti. Mm, je to vlastně první stroj uh, v ruském Light stromě, který má tu mechaniku Tracer Shells. Uh, ruská devítka a desítka mají mechaniku Tracer Shells, která říká, že když trefíte nepřátelský stroj, tak bude svítit dvakrát tak dlouho. když i z deseti sekund bude svítit 20. Pokud trefíte čínskýho Lighta, devítku, desítku, kterou, který mají mechaniku, že se despotnou rychlejc, tak se do 20 vteřin, samozřejmě 20 minus 3-17. Tady ta mechanika je rozhodně dobrá. rozhodně dobrá. Je to, je to týmová mechanika. A protože na rozdíl od té čínské mechaniky. Z té čínské mechaniky profitujete hlavně vy, protože vy víte, kdy jste se spotli skrze očičko a vy jste kratší dobu despotlí. Zatímco u těch ruských lightů je ta mechanika. Spíš pro tým, vytrefíte tank a celý váš tým <coughs> pardon, a celý váš tým uh, vidí ten enemácký tank dvakrát tak dlouho. A uh, rozhodně je to lepší mechanika do turnajů, ale pro mě osobně na ten public, na ten random, kdy prostě hrajete za sebe. Uh, za mě je ta čínská mechanika, nebo já mám tu čínskou mechaniku radši. Uh, já mám radši vědět, kdy jsem se spotl než celému mému týmu svítit vlastně můj náspod. Ale obě ty mechaniky jsou samozřejmě velmi dobrý. Takže máte mechaniku, máte dělo z T54, který disponuje celkem slušným DPMkem. je to trošku negovaný aimtimem, ten aimtime a celkové chování díla není úplně nejlepší, máte hrozně slabou pene na APčku, máte 219 mm pene, uvidíte v replayích, a i se mi to stávalo, nesmyslný pásy za nula, bouncy, ještě jak má to dílo malinký kalibr, tak stačí malý úhel kolikrát nebo nějaký tlustší pás a uh, ta rána prostě neprobije. Takže velmi slabá AP pene, velmi slabá HEAT pene. Opravdu penetrace není jedna z hlavních nebo z nejsilnějších stránek tady toho stroje. Ale máte uh, 420 alfa hečka s 50mm pene, což je velmi příjemný a jste pohyblivý light, který jezdí 65 takže uh, jste schopni si vytvářet ty situace, abyste byli schopni ty hečka proměňovat. Velmi silné hečka, doporučuji používat. 5 stupňů deprese. Není to hodně. Jde o to, že tenhle ten stroj je extrémně nízký. A když se hodím filtr na devítkový lighty, tak VZ to je hodně, jako VZ to je podobně nízký, to je pravda. Ale uh, objekt je ještě trošku nižší. vykr samozřejmě větší, raketa taky. Uh, co se snažím říct? Vy, pokud máte nízký tank, nebo takhle, čím nižší tank, tím, tím, efektivnější je vaše gun deprese. Protože to dělo je blíž k zemi, to znamená, nepotřebujete tak velkou depresi, abyste sklopil, nebo takhle. Když máte, představte si, že by i Vickers měl 5 stupňů deprese. S tím, jak má vysoko dělo. Kdyby měl Vickers 5 stupňů deprese a to dělo sklopil do těch 5 stupňů, tak ten objekt, jelikož má to dílo odosníž, tak těch jeho, tak těch objektích 5 stupňů deprese je mnohem efektivnější. Protože je to dílo níž. To znamená, líp skopíte přes různé liney a tak. Takže ačkoliv v těch 5 stupňů deprese není nic hvězdního, tak mi to nedělalo zas takový problém. přišlo mi, že to VZ to mi dělalo trošičku větší problém. A nevím, čím to je, možná to je jenom čistě subjektivní pocit. Ale uh, je třeba myslet na velmi uh, slabou gun depresi. Máte 302 metrů dohled, jak jsem uh, říkal už k pohyblivosti. Uh, 65 maximálka dopředu, 25 souváte, power to weight ratio je skoro 25 koní na tunu. Což je velmi příjemný. A armor tady toho stroje je, uh, řekněme stojí za to se na něj podívat. Um, vy totiž jste light. A light by neměl mít armor. Ovšem to, tady to stré úplně neplatí, protože jo, sice tady máte na vrchním plátu 100 mm, efektivně nějakých 170 uh, ale máte silnou vanu, takže když třeba pod nějakým úhlem uh, to sletí na tu vanu pod velkým úhlem, tak i ta vana dokáže bouncovat. Hlavně tady máte tenhle ten nesmyslný, obrovský, pod obrovským úhlem na uhlovaný plát, kam když to objekta trefíte, tak to je de facto autobounce pro všechno ze hry, protože tam je prostě 400 mm. Uh, OK, tak zkusíme boky. Boky uh, tady mají 60 mm, ale uh, je to celkem pod slušným úhlem, takže uh, jo, jako jste schopni třeba nějaký osmičky obamcovat do boku, ale není to nic silného. Sranda nastává, když vám enemá trefí tady uh, tu vrchní část, v praxi tady toto. Tohle, to, jak je ta nádrž, tady toto. Protože tady v těchto místech, že tam je jakoby dvojitý úhel, je tam úhel i jako takhle. To znamená, že pokud třeba fakt bych stál takhle a něco mě střílelo sem, tak je tady fakt jako 360-70 mm efektivně. A tady ty boky společně, nebo celkově uh, tady ta základna, tenhle ten jako tohle tohleto pod těma obrovskýma úhlama, dokáže velmi efektivně bouncovat rány do vás. A tím velmi efektivně myslím fakt rány od desítkových TDček. Myslím si, že i v replay tam bude nějaký bounce, kde mě tam budou bouncovat devítkový, desítkový TDčka. Takže uh, armor tohohle stroje je rozhodně třeba nepodceňovat a dávat si záležit, kam ten stroj střílíte. Uh, protože to stejný platí i o zadku. Tady je velmi slabý plát, kde je 40 mm, ale pokud třeba ujíždíte a nebo vás trefí sem a nemá overmatch dělo, to znamená, trefí vás třeba 100-105 mm, tak taky ten zadek může být autobounce. A právě tady ten stroj těží z toho, že je tady hrozně moc autobounce úhlu. Ta věž, ta věž je taky celkem silná, silný mantlet, je tady hodně úhlů, můžete se podívat vlevo nahoře na ty čísla, různě se to tady mění, fakt záleží přesně na pixel, kam to trefíte. Každopádně sem do těchto těch míst, je nějakých 130, 140, 150, sem, tady je, jak je ten kulomet, nebo ten průzor, tady, Tady je 70-80 mm. Tady je taky rovná plocha, tady uh, to jde taky probít. Kopulka jde taky probít. Uh, takže ten Armor, uh, myslím si, že celkem hodně slušně kompenzuje. Uh, právě třeba neduhy s tím dělem. A je to upřímně dost otravný proti tomu hrát. Prostě nechcete, aby abyste bouncovali devítkovýho lighta. Devítková raketa má podobný problém, uh, kdy jsou tady různě úplně šílený úhly a kolikrát to bouncne. Uh, Sheridan taky v občas bounce je nesmysly. Baťák bouncuje, nesmyslli skrze ten naulovaný vrchní plát. Divít, desítkový baťák. Devítka, ne, to je úplný papír. Ale uh, máte celkem dobrý armor. Myslím si, že uh, co se týče teorie stroje, tak jsem zmínil všechno, co jsem chtěl. Uh, mám tady pro vás nachystaný tři replaye, nebo respektive dva a půl replaye. Podíváme se na dva celý replaye, uh, jeden na Yukonu v uh, osmičkách jako top tier. Jeden na kanionu v desítkách jako low -tier a celkem pěkná bitva a, a pak se podíváme na polovinu tady té bitvy z Normandie a, Kde se stala za prvý celkem hodně vtipná věc A je ta bitva celkem mím, ale zároveň tam byl taky pěkný endgame clutch a, Takže já jenom ještě zmíním vybavení A možná by bylo dobrý ukázat staty a, S tím strojem jsem hrál teda 100 bitev teďka na streamu nebo respektive nějakých 70, já jsem tam měl asi 30 bitev v bot matchmakingu. Takže jsem tam měl trošku napěděný staty, takže nakonec se povedla stovka na a 3100 3181 winrate, což je ale hodně slušný. Věc má ale tak, že v tom bot matchmakingu za těch 30 bitev jsem tam měl asi 3.9, to znamená, že já jsem ten tank efektivně teďka hrál třeba na 2700. Nehrál jsem ho na tak velký DPG, mám s ním výrazně nižší DPG a ten stroj mi šel a bavil výrazně méně než třeba Uh, než třeba devítkový VZ-to, nebo než právě Vickers, uh, s kterými jsem, že se dařilo fakt jako hodně pěkně. Uh, třeba o, to, o takovým Conqueror, ale Conqueror heavy, na to to nejde vůbec srovnávat. Uh, bavil mě, mě, měl jsem s ním pěkný hry s tím objektem, ale zároveň jsem taky, uh, když jsem ten stroj hrál na streamech, říkal, že trošičku mě zklamal, trošičku mě zklamal, Uh, pravděpodobně tam proběhly nějaký nerfy společně uh, s LTčkem, když přišel patch, kde právě rus, ruští lajti dostali nerfy, N nepamatuju si to už úplně přesně, ale uh, vím, že někdy jsem byl z toho tanku docela frustrovaný, Obvláště třeba z toho děla, když mě to dělo trollilo a jakože to dělo fakt dokáže trollit, myslím si, že to uvidíte právě v tady té bitvě. Takže uh, osmičkový matchmaking, čtyři devítky na každé straně, ale celkem dobrý matchmaking, protože když se podíváte na enemy tým, tak tedy není nic, co by mělo nějaký úplně v přepalu armor. Je z osmička papír, tučko papír, ale jen papír. Jo, jako není tady nic, co by vysloveně mi dělalo nějaký problém. Uh, tím problémem myslím S75, VKB, uh, italský TD. Italský TD jsou pro tenhle stroj zepředu takřka neřešitelný, neřešitelný problém. Uh, I kolikrát tím hítem máte problém Třeba uh, vanu devítkovýho ccčka Když je nějak na Tak já jsem se dostal sem do rušku uh, Hnedka jsem tady našel aliena Dává mu ve, uh, celkem velmi pěkný trek. On mi dal uh, jeden bounce Druhou ránu A tohle to je přesně to o čem jsem mluvil v garáži uh, Neprobil jsem mu pás Respektive ten pás požral uh, ten můj náboj Protože je to nízký kalibra nízká pene Takže bohužel uh, Jsem tady hnedka na začátku přišel o jednu ránu. No ale říkám si, že tady ten růžek už nebude asi úplně plodný a že bych mohl zrotovat a, celkem příhodně jsem tady potkal tu IS-8, která prostě přijela, nechala se sfarmit a spadla dolů. Uh, já mám zaplay adrenalin, uh, ale jen na ránu, takže dávám mu ránu. Borsig. Borsik má vložku, což je trošičku škoda, protože kdyby tu vložku neměl, tak by se ho sfarmil strašným způsobem těma hečkama, ale nedá se nic dělat. Dávám ránu tomu Borsigovi, ta IS-8 se na mě prostě Ona mě jako vyjela a v momentě, kdy jsem se rozjel, tak se začal točit na někoho jiného, nevím, trošičku placený herec, ale tak nabídnu si. Uh, dávám ránu Škodovce, uh, Borsiga dopíná, myslím si, že na, jo, jo, jo naše K9 jednička. No a touhletou dobu už mám 2100 a už jsem chtěl odjet a zrotovat na druhou stranu, protože uh, mají ještě to sučko a dvě heviny, který pravděpodobně jeli uh, takhle kolotoč uh, vlastně z jejich spawnu na severní mapy. Povedla se mi tam dát ještě jedna rána na tu škorovku a uh, dvě, minuty, dvě, dvě minuty bitvy uplynuly a bitva uh, ukončená. Uh, Tohle to už bude jenom formalitka, takže potkal jsem tady toho Defendera, uh, který uh, mě mysnul. teď mě bouncnul, bouncnul mě nejspíš do toho šíleně na, na vrchního plátu. Bancuje Bouncu, mě sučko nejspíš do toho bočního na uhlovanýho plátu. A já jsem si tam dopl toho Defendra, rána do sučka, badísek mi tady dopne to sučko. A zbývá tady ještě full HP tpčko. já mám nabitý adrenalin a mám ještě 14 HP. Tady se od něj můžu nechat klidně třikrát trefit, respektive po této tý ráně ještě dvakrát. A s tím adrenalinem, tam ten reload přece, přece jenom jako celkem je, takže uh, tady jsem si celkem pěkně zlepšil bitvu a pokud se nepletu, tak se mi tady povede ještě killshot. Takže se killuju, třetí kill a 4735 damage, což je, což je zároveň damageově nejlepší bitva, co jsem s tím strojem zahrál, což trochu demonstruje to, že ten stroj není zas tak schopný damage dealer. Je to právě daný tím, že vždycky máte nejvíc damage v desítkách, ale vy na ty desítky opravdu kolikrát nemáte to dělo. A uh, často se vám stane, že, vidí, že vy sice vidíte tank, ale buď to je tam hrozně malá šance, že by vaše rána uspěla, anebo ta šance není vůbec. A uh, proto si myslím, že uh, tady ten stroj rozhodně uh, je při nejlepším nějaký lepší průměr, nějaký atyr, něco takového. Uh, bylo to, nebylo to Mko, byla to první třída, Confederate High Calibur, uh, 4735 damage. Uh, jako žádná úplná šílenost, ale myslím si, že je celkem pěkná bitva uh, v osmičkách. Bitva v desítkách, ta už bude teda delší, jak jste si mohli všimnout. Tam je counter něco přes 5 minut, nebo respektive timer. A uh, je to Canyon. Canyon je velmi dobrá mapa, každá takhle otevřená mapa pro, uh, Je pro Lighta velmi dobrá. pokud má uh, Zrovna tady na té mapě je ta spotovací mechanika strašně užitečná, protože uh, je tady spoustu scénářů, co se může stát. Uh, můžete jet na Mid a potkat tanky, co kreslují do města, dáte si nějaký rány. Každý tank, který trefíte, bude svítit dvakrát tak dlouho. Zároveň taky můžete jedna na pozičku uh, counterování toho Midu, což je pozička uh, takhle tady. Vedle tohohle baráku, takhle tutu. Takhle. A potom jste schopní si dávat nástřel. Uh, tudy na tanky, který jedou sem. A taky, pokud tady trefíte tank. Tak bude mít hrozný problém hrát tady. Protože bude hrozně dlouho svítit. To znamená, že je velká šance, že se dost spojenců. Vašich na ně otočí. A uh, případně minimálně. Ho budou uh, zatlačovat. Nebo budou ho Nebudou mu umožňovat hrát tak aktivně na tom midu. Já jsem se teda rozhodl zahrát ten mid sám, no ale hnedka vidím, že sem jede prototyp a jede sem 114 takže já si říkám ne, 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 ne. Tady se mi to nelíbí, ještě se mi to, ještě se mi to tu chvilku líbilo, ale teďka se mi to už nelíbí a naštěstí tomu projektu to došlo taky, že tady ten fight by byl hodně těžký a oba teda rotujeme někam doleva do toho města. Jde o to, že uh, to TP TPčko, to TPčko má uh, opravdu hodně dobrý Turret Armor. Uh, ta 114 má 9 stupňů depresa a ještě lepší Turret Armor. Horko těžko by se mi proti těm tankům takhle frontálně něco dělalo. No a teď jsem se našel právě hezkou pozičku do boku a můžu tady začít uh, harasovat ty, ty devítkové heviny. A 114 je teďka na long spotu, takže uh, se nemusím bát o, o to, že by nějak v dohledné době zhasl. Teďka jsem opět trefil to TP. To znamená, že uh, ten týpek znova svítí díl, on si teďka reakťák, a takže mu dám teďka hodně nic, nedám mu vůbec žádný rol, pro jistotu. Každopádně, uh, uh, 114 skoro mrtvá a dá se říct, že jsme uh, odrazili uh, ten mid. No a teďka, já jsem teda v četě, to jsem zapomněl zmínit, jsem v, v četě s Martinem, což je uh, minulou season rank 1 Jinx ve Wild Riftu, je to týpek, s kterým hraju hlavně Wild Rift, mám s ním nahráno fakt jako už hrozně moc, ve Wild uh, hráli jsme dřív fakt hodně a zrovna teďka před pár dnama uh, mi jako nějak před streamem řekl, ty hele já bych s tebou dal tanky dneska a já, no tak jo, tak dáme tanky, protože mě samozřejmě zná přes tanky, ale už je v podstatě moc nehraje. Uh, takže mám tady četaře a uh, díky četaři tady teďka hrozně zničíme tu kadiboudu. Ona se otočila na mě, píkl jí Martin, on se otočil na něj, píkl jsem ho já, ještě jsem ho zapálil, on nemá hasčák, a uh, ta šitbarná není problém. Co je problém, tak tady ta full H 268, která mi prostě dala hečko za 1160 někam prostě sem asi. A jak uvidíme za chvilku, tak buď týpek tady tu bitvu střílel full hečka, anebo tam opravdu vozí full hečka. Protože za chvilku tady přijde uh, hečko do joha zepředu od tý 268. Jako pokud frajer jede full he a prostě jsem se mu tam natočil tou prdelí, tak jsem prostě jenom idiot, jako v tom není jako nic jiného. Teďka právě přišlo to hečko za, za, těch 350. No každopádně 268 vystřelená, uh, tím, že Marta má PTAčko, tak ho může flanknout. Chování dělá za jízdy absolutně neexistující, na rozdíl od desítkového lajta, uh, který, který, má právě velmi dobrou, uh, velmi dobrou disperzi, a uh, chování děla, tak to u té devítky úplně neplatí. Tady pěkná spolupráce, Martě blokl tu 268, já mu dávám ránu, uh, on jí dopíná, hmm, zbavili jsme se tady všech TDček a hnedka můžeme uh, hrát i přes ten jejich spawn, celkem beztrestně. No, zatím vyhráváme, vyhráváme o jeden tank, Vnímají uh, Oni mají ještě pořád ty dvě devítky uh, na midu, takže já se pokusím si najít nějaký úhel. Uh, přece jen mám velmi dobrý pohyblivý tank. Mám velmi dobře pohyblivý tank. Uh, takže si tady dojedu pro 114. No a tadyhle jsem našel 22. Která vypadá, že si prostě ukslál zalomil to. Věce má takhle. Jak můžete vidět, já stejně... Já, bo já počkám, až si odzumnu. A je to i vidět v tom replay, že já permanentně koukám kolem sebe. Já permanentně koukám kolem sebe, jestli tady není někdo živej, koho bych mohl střílet. Uh, jde totiž o to, že... Mně už se několikrát stalo, že jsem prostě nechal naživu a tank a ten tank se pak probral a strašně mi zkomplikoval tu bitvu. Obecně ale platí, že pokud potkáte Avk Tank a můžete střílet někoho, kdo hraje, tak vždycky střílejte toho, kdo hraje. Protože samozřejmě menší, je menší riziko, že vám něco udělá Avk Tank, než živý hráč. Ale v tuhle tu chvíli, a fakt je to vidět i v tom replay, já jsem se po každý ráně koukal kolem sebe, jestli nevejstím svůj čas, ale já teďka nemůžu střílet nikoho jiného než tu 22. Takže já tady přes adrenalin si na hned hnedka nějaký damage a zároveň eliminuju riziko, že by se prostě týpek ještě probral a tím, že má 22, tak by mě pak na dvě rány někde zabil, já ho obouncoval a já nevím, co šíleného by se mohlo stát. Takže tadyhle nějaká farma, myslím si, že i Martě si tady nabídl a já teda dopínám, dopínám ten killshot. Máme zatím v četě teda všechny, všechny killy z týmu, to znamená čtyři. A tamhle píkuje TPčko. Myslím že je celkem pěkná rána, hlavně teďka na long spotu. Takže on, i kdyby chtěl si dolů, tak my to víme a můžeme, nebo já můžu na to nějak zareagovat. No a teďka kepuje ten Joch. A tady je jedna velmi dobrá pozička, pokud je stroj takhle, na, pokud je enemák takhle na openu na tom kepu. A to odsud. Nebo, abych byl úplně přesnější, tak já jsem měl najet sem do toho buše tady přes ten keř by mě neměl šance spotnout ani kdyby tam měla nejlepší posádku na světě. Ale i takhle, bylo to nějakých 230, 240 něco metrů. A ten objekt má dobrý kamobonus. Ten jo tam možná neměl úplně vymaxovaný dohled, protože mě nespotl. A, a mi se povedlo ho aspoň dekepnout. No a teďka a, vyhráváme na score. A, takže to jde jenom o to neprodat úplně svoje HPčka, máme full HP čínský devítkový TDčko, naše Progetto má taky ještě HP, takže prohrát tady tu bitvu by chtělo, myslím si, že celkem úsilí, chtělo by to větší úsilí prohrát tu bitvu, než ji vyhrát. Uh, Lajto na dvě rány, TPčko, uh, TPčko taky, pokud si ho poroluju, s tím, že já teda na ně najdu. Teďka hlavně zapíná adrenalin, pravděpodobně zaměstnaný někým tamhle na druhé straně a vystřelil, takže já zapínám adro, uh, celkem příjemný 320 high roll, který mi dovolí to TPčko teďka dopnout, si třetí kill, Teďka už máme zásadní přínos s Martinem, a tady bohužel jsme ani jeden nestihli, ten sedmý kill, ale nevadí 4300 damage, což nebylo úplně damageové, nějak crazy, ale myslím si, že jsme celkem hodně slušně ovlivnili tu bitvu vzhledem k tomu, že jsme byli low tier. A tohleto ale už bylo MK, tohleto bylo MK, bratři ve zbraní, zásadní přínos. taky Assist, 5000 combined, díky MK i pěkný zárobek a 1400 base expu. Myslím si, že je pěkná, pěkně, pěkně ovlivněná a otočená hra. A teď se podíváme na, jak jsem říkal, polovinu bitvy tady z této Normandie, což je taky včetně s Martinem. Hraje Waffly. A tady na té bitvě je zajímavé hnedka několik věcí. Já to posunu cca do jedné třetiny. A já vysvětlím, o co tady vlastně jde a proč se díváme na tady tenhle ten klip. hráli jsme Normandy, kde jsme dostali přest na midu a Uh, úplně celý enemy tým uh, nás objel přes vrchní část mapy. Tamhle je CC, který mě bounceuje. Uh, TVP, S75 -ka a kadibouda. A jsme tu 2v4. Dá se říct, že absolutně neřešitelná situace. Uh, snažím se tady si natřílet nějaký damage, co, uh, co to jde. Teďka tady najíždí ta S75, uh, dává Martinovi ránu. A teďka. Samozřejmě my jsme byli s Martinem na Discordu a já jsem si všiml, že tady jede to TVP. No, takže TVP má 917 HP, Waffle má 600 alfů, já mám 310. Mohli bychom se ho rollnout, ale nemuseli. Takže, koukejte, co udělám. Te, to TVP jede. Já nabím H, protože on jede kolmo a samozřejmě uh, tady ta plocha je totální papír a jde probít uh, skoro každým H na desítce, na devíce. Uh, takže to TVP Najelo a dostalo teda soustřel. Takže tady e, krásná spolupráce. Já jsem se tady snažil vlastním tělem potejkovat ránu od té s 5 co se mi bohužel nepovedlo. Tady ještě velmi špatná rána. E, místo rány do vany jsem mu dal jenom trek. No a teďka na mě ta s 5 jede. Což je prostě konec. A nebo... Protože já tady balancuju na tady tom kamínku a ta s 5 je o z větší, o dost těžší. Rozhodně Němci nemají tak dobrý brzdy. A co si myslíte, že se stane? Můžete teďka asi pauznout videjko a do komentářů hodit vaší predikci, co se asi tak teďka může stát. Na mě najede, já mu uhnu a <laughs> týpek prostě uklouzl dolů, prostě zakopl. Takže já jsem tady vyřešil S7 minimálně ji teďka nemusím čelně fajtit, což je, což je určitě důležitý. A já se teda trošku bojím, že na mě vidí a on na mě podle mě i uvidí, Protože s 5 má uh, dobrou gun elevaci, uh, tady velmi sneaky rána do té kadiboudy, dostávám jednu od té S75, což je hodně unlucky, a já se teďka nemůžu najít, nemůžu najít ten půl stupeň deprese, abych zabil tu kadiboudu, on naštěstí misuje, a furt nemůžu, furt nemůžu, je to teďka aktuálně 2v3, já a desítkový baťák proti kadibou CC -čko a s 7 ta kadibouda teďka dropuje důl. s 5 ke mně bouncuje. Takže já teďka můžu ten čas využít, abych mu dal taky nějaký damage. A uh, na ránu. Já teďka musím počkat, co se bude dít. tamhle vidím to CC, který mě bouncne. To už je druhý bounce od toho kontrakera. A eh, ten baťák teďka nalítl sem dolů na tu s 75 To je moje příležitost. Dopínám tu kadiboudu, Chci zachránit toho baťáka, protože baťák, bohužel, bounce tu s 7 5 bohužel, o, o, o dvě desetiny vteřiny mi nevyšel reload, abych toho bata zachránil. Každopádně dopínám uh, tu s 7 5 a teďka zbývám teda v 1v1 kombatu proti tomu kontrokaru s tím, že uh, on má 13 stupňů deprese, má tam velmi dobrou pozičku na tom midu a uh, já jsem teďka si ho jenom potřeboval spotnout a uh, vymyslet, co dál. Já jsem se spotl tady, okamžitě zajíždím, ale mi se nerozsvítila žárovka. Já píku znova, evidentně na mě nemá view range. Doměřu vanu, je na ránu. A furt se mi nerozsvítila žárovka a já teďka jsem přemýšlel jenom hm. Tak tohle to už je ale hodně playable. Bohužel v tuhle chvíli ho napadlo si zajet, aby neukazoval tu vanu. A já to teďka asi jakoby můžu trošku posunout. on se motá někde tady kolem toho midu, já jsem uh, se snažil ho podjet tak, aby mě nespotl. Obědu ho, on, se, on teďka najede do kepu. Já v tuhle tu chvíli už dá se říct, dvím, že uh, on jede někam sem dozadu, protože kdyby projel kepem a jel ke mně, tak už by ho dávno spotl. Což se taky za chviličku potvrdí, protože všimněte si a to je velmi důležitý. Je velmi důležitý si všímat takových věcí. Vidíte tady plot. Koukejte na ten plot. Ten plot se teďka zbořil, to znamená, že tam někdo projel. Všímejte si věcí, že někde uvidíte spadnout strom před plot, krabici. Uh, nespočetl bych, kolikrát mi to dalo nějakou informaci o tom, že někde je nějaký enemák, aniž bych ho napřímo viděl, jenom protože jsem si všiml takového detailu. No a samozřejmě CC dozadu, tady už není problém, doměřím ránu a securenu tady tu bitvu uh, nakonec do vítězního konce. Uh, Neukazuju vám tu bitvu celou, bylo tam 3300 30, damage, nic extra, ale byl tam opravdu pěkný, uh, pěkný ending, i to jak tam na mě skočila ta S75, spadla dolů, tak jsem z toho měl jsem jako celkem solidní výtlem na streamu, takže uh, jenom taková jako ukázka, co se tady tím strojem dá, uh, dá uhrávat, uh, ten baťák měl, měl pěknou hru. Takže tohle by byl objekt 84, Uh, dva a půl replaye a myslím si, že uh, veškerou teorii jsem zvládl zmínit. A teďka zařazení do tier listu, což je samozřejmě nedílná součást tady téhletý série. A já jsem přemýšlel a přemýšlel jsem, že jsem uh, vz 132 ačko zařadil moc nízko. A dopředu disclaimer, může se stávat, že v této sérii občas změním svůj názor a přesunu, něja, něja, přesunu nějaký tank. A právě proto, jakmile dojedeme všechny ty Tech 3 devítky, tak potom tu sérii zakončíme posledním videem, kdy si ukážeme tu úplně nejposlednější verzi toho tier listu. Už potom, co všechny tanky odehraju a tím pádem všechny moje názory budou už eventuálně změněný, tak pak si ukážeme ten jeden poslední finální vyplněný tier list. Každopádně po hraní toho objekta asi musím tu vz 132 Ačko dát do S-Týru. Protože uh, já jsem dal to VZ-to do A-Týru, protože mi to přišlo horší než IS-8, ale teďka, jak už mám trošku větší měřítko a hrál jsem víc tanků, tak uh, rozhodně objekt 84 není B-Týr, rozhodně je minimálně A-Týr, a pro mě osobně je rozhodně VZ-to lepší než objekt. Takže uh, VZ-to přesouvám do S-Týru, nebo kdyby tady byl nějaký mezi týr, tak by to bylo úplně ideální, ale Rozhodl bych se, nebo dal bych je takhle. Objekt, rozhodně nadprůměrný tank, jsou tam fajn vlastnosti, jsou tam fakt otravné vlastnosti. Osobně nebavil mě tolik a nedařilo se mi s ním tolik, abych ho dal výš. Takže takhle bych zařadil objekta. A poslední teda zbývá devítková raketka, na kterou se podíváme teďka v následujících dnech. A potom už budeme mít hotový lighty. Napište mi do komentářů, co byste chtěli vidět potom, jestli. Byste chtěli ty devítky třeba národnostně, nebo po třídách tanků, Metka, Heviny, TDčka. E, napište mi prostě, co byste chtěli vidět do komentářů. Tak jo, to je všechno z tohoto videjka. E, včera to bylo 32 minut, dneska to je 31 minut, takže jsem vás neošidil a řekl jsem snad doufám zase všechno, co jsem chtěl. Děkuji, že jste koukali, napište mi do, do komentářů, jestli vám tady ta série e, nějak pomáhá, jestli vám je vůbec užitečná. Doufám, že jo. Dávám do ní celkem dost času, takže uh, snad vám. nevím, i kdyby to mělo 20 z vás pomoct, tak uh, s tou budu mít dobrý pocit. Tak jo, vidíme se u dalšího videjka, Případně na streamu. Chtěl bych vás samozřejmě pozvat na streamy, kde vždycky každý ten stroj, který pak asi recenzujeme tady na YouTube hraju. Uh, takže se vidíme na streamu. A teďka nás čeká nějaký gameplay právě ty devítkové raketky. Takže se vidíme a mějte se zatím. Čau čau. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.